Ahoj, víte, co tam to vidí? A v tomto videu bude video pro postulka 1, Míca Mícová, doposto Evelyn, doposto Ada a Valinka 8. Doufám, že se vám toto video bude líbit. A broken heart in the first degree. I thought we were just fine. Should have seen all the signs. They were right in front of me. The way you looked at me made it easy to believe I was blind, but I chci zeptat, Lucko, na jakém programu upravuješ videa? My nemáme žádný dobrý program a chtěli bychom. Viva Video nám už nefunguje. Vemu to se a do toho je možná fungovat. Ale mě nejdou na tabletu nahrávat videa, tak to natáčím na mobil a dávám to z mobilu na YouTube. No tak prostě tak a mám vás opravdu ráda a nechci, abyste skončili. Tak můžu vám potom jít ukázat fotourka z Ruska, který má to. Když to neřeknu. Prostě. Sakryš. Prostě vám ho potom ukážu. Dostali jsme ho na můj narusky, takže má narusky stejně jako já. To pravdě ne, ale to je jedno, je to kluk. Asi teda víc kluk teda než holka. A teď počkejte chvilku. Tak, ještě chvíli, prosím, počkejte. Takže můžeme začít. Just do we are.
living off these marbles. I sipping in our guzzle. I'm the new that says mazel tov. I bring the trouble. If they don't have no alcohol, then I'm gonna smuggle some rosé and chandon. Drink till I see double. He put poison in my face and now I'm... Tak tohle bylo pro Lucy Mizovou, tam to bylo pro tu sakry, pro Lopusovskou 1. Teď bychom chtěli udělat video, teda, ne, udělat tohle pro Evelyn Flutter, teda, jestli si nevinku počkáte. Já tím moc omlouvám, ale nenašla jsem žádné písničky, takže musíš ještě chvilku počkat. Vypadni. Najdem nějakou písničku, teda doufám, že se ti bude líbit. To je teda od Katy Perry, já doufám, že se ti bude líbit. Nějakou vyberu, hlavně ať jde. Tak třeba tuhle doufám. Ono to nejde. Tak já se tím moc omlouvám, ale to nemám, tohoto písničky nejde, takže najdu nějakou lupsovský jedna. Teď já si se mi zapne tablet. Tak se vám omlouvám, že tak čekáte, ale vlastně... Je to teda Lopusovská 1, to už asi víte. Tak je to teda těch odtud. Musi. Asi ne. Je to tady. Takže tohle bylo pro tebe, Evelyn. Doufám, že se mi to video líbilo. Doufám, že se mi tohle písnička líbila a jdeme pro Valinku 8. Tak, prosím, čekejte. Je to, to není jedna písnička, ale nebo počkej. Já to najdu. Jo, už to mám. Čekejte. To budu zpívat já. Summer, so my heart beats out. We fell in love.
as the leaves turn brown. And we can be together, as long as skies are blue. You act so innocent now, but you lied so soon. When I met you in the summer. Dobra, to za pisniczkę. No, takže toto bylo pro malinku 8 a ještě ti chceme říct, že já mám jakoby dobu Jacoba. Jo, mám dobu Jacoba, tak mám tu paruku, mám byl s ním v setu puzzle a jo, prostě tak. A já ještě mám Lulu, ale mě se jmenuje Kira. Mě má tady takový ten nármek. Prostě to je u tebe Lola a u mě Kira, no. No a teď video pro Loposu Adu. Počkejte zase. Cože? Počkejte. Loposu Adu. Jsi smazala skoro všechny videa. Má to forever, teda, promiň, Moments je fakt super, nesmíš žádný video smazat, prosím. Och jo, už asi to jedno, to je jedno. Tak, nic, no. Tak si tam pustíme tuhletu písničku. A bude zase kousek. Oh no, did I get too close? Oh, did I almost walk really on the inside? Teď vám ukážu něco pro Loposu Adu. Budeš nám chybět. Srdíčko. A dost fakt boží a nechceme, abyste skončili ani jedna. Tak tohle video bylo jen tak pro vás. Protože jste moji nejoblíbenější youtuberky. A kdybyste skončili, tak skončím i já. Bez vás se prostě nedá žít. Je škoda, že možná budete končit, ale já nechci. Nechci, abyste skončili. Jste nejlepší, nejlepší. Vím, že hejteři chodí na zrovna na ty, co mají hodně odběrů. Ale nevšímejte si jich. Sice já mám jenom 14 odběrů, ale to nevadí. Taky mě jedna holka hejtovala, nevšímala jsem si toho. No a prostě jsem z toho nevšímala. No, a tohle video bylo jen tak pro vás. Mám vás opravdu ráda. Ahoj, pusa. No. Ahoj.